se nám noviny poslouchejte. Světlem se krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně. Nesem vám noviny, poslouchejte. Ahoj děcka! Ahoj děcka! Dneska je 21. prosince 2020. Dneska je 21. prosince 2020. A udělejte si pohodlí, protože tohle video bude fakt legend, počkej si. A udělejte si pohodlí, protože tohle video bude počkej si fakt. Dární, pardon, vtipná, Macku. Strašně. Víš co, udělej si to sám. Počkej, ale neblbni. Pojď sem, vrát se, to musíme dotočit. Jelej, pojď. No, děcka, vidíte, takhle to u nás funguje docela často a nakonec si to stejně musím všechno udělat sám. My jsme pro vás, Eliško, měli připravený jeden biblický příběh. Měli jsme vymyšlenou takovou biblickou čtyřhodinovku a chtěli jsme se zaměřit na jeden příběh z Nového zákona. Aby jsme tenhle příběh lépe prožili všichni společně, připravte si doma pár artefaktů. Samozřejmě ten příběh se neobejde bez Bible. A když říkám Bible, tak čím větší, tím lepší. Dále se nám bude hodit sklenice s vodou, rulanské čere, vývrtka. A pokud doma máte, tak kamenné nádoby, které jsou určené k očišťování. Pokud máte všechno tohle připravené, otevřte si spolu se mnou Bibli, a to v Janově evangeliu ve 2. kapitole. Ježíš proměňuje vodu ve víno. V galilejské vesnici Káně se 3. den konala svatba a byla tam Ježíšova matka Marie. Matku. Co je? Dobrý pokus, ale popojedem kousek dál. Jak jako popojedem dál? No. Já jsem jim to všechno chtěl říct. Řekneš jim to jindy. Mluvil jsi tady o vodě, tak jsem ti připravila půl litru čisté vody. A co s ním jako? Že ho nevypiješ pod půl minuty. Pod půl minuty? Výzva přijata. No, tak to by šlo? Jo, holčičko. A teď ty? Cože? No chlastej. Chlastej. Špatná klubka. Jezdi. No dělej, makej. Bohne mi tu Bible. Co tvoje náda? Jakože by to taky zkusila? No jo. A co teprv moje máma? Můj táta? Nebo to můj brácha? A nebo moje ségra? A zkus to i ty. Hospody jsou sice zavřený, ale super party s půl litrem vody si můžeš udělat i doma. No, k čemu nám to bude? Jak jako k čemu nám to bude? Za prvý, vypít půl litr vody, natočit se u toho je zábava. A hlavně, můžeš takhle trénovat na silvestrovský přípitek. Tak jo, vypij půl litru čisté vody na X, natoč se, sdílej to na Instagramu a označ hashtagem Advent na divoko. A nebo třeba hashtagem Já čtu Bibli, nebo hashtagem Macek je borec, Macku, nebo hashtagem Macek je nejlepší, protože... Co je? Jak zkrát? A co když bude někdo lepší než já? No tak bude lepší než ty.
Ale to stejně nebude.